Dnešním hostem je Lucie Bémová z Rozvojového a poradenského centra. Ahoj, Luci. Ahoj, Jani. Já bych asi na úvod se tě nejdříve zeptala, vlastně, co to je Rozvojové a poradenské centrum a k čemu slouží. RPC je rozvojovým a poradenským pracovištěm, zprostředkovávající nabídky práce pro studenty a jejich vztah s praxí. A ty máš konkrétně na starosti práci s absolventy, co přímo spadá do tvé kompetence, co děláš? Na absolventech zajišťuji jejich komunikaci s VŠE, předávám jim informace o akcích, které pořádáme, děláme pro ně den s VŠE, který je už zaběhnutou akcí. Minulý rok RPC spustilo společně s Xportem projekt Práce na míru. Mohla bys nám říct, o co konkrétně se jedná a o co v tom projektu jde? Jedná se o náš nový projekt, který je i součástí mé disertační práce. Cílem práce na míru je pomáhat studentům získat praxi, maximalizovat jejich šance na trhu práce a usnadnit jim tak začátek kariéry. A jak se do projektu můžou přihlásit? Stačí se přihlásit pomocí svého facebookového profilu. Odkaz na práci na míru je na našich webových stránkách i na Facebooku. V rámci toho projektu Práce na míru lze vyplnit test MBTI. Je zdarma a co se studenti vlastně z tohoto testu dozví? Součástí Práce na míru je i testování MBTI, které slouží k ohodnocení osobnostních vlastností člověka. Vychází z Karla Gustava Junga a nabízí 4 temperamenty a 16 osobnostních typů. A jak by mi ten test měl pomoci při hledání mého budoucího povolání? Nebo nasměrujete nás pomocí vyplněného testu, jaké povolání je pro nás to pravé? Test se zaměřuje na chování lidí a na vnímání jejich okolí, čímž pádem pomáhá i potom v jejich kariéře. A tento test je velmi oblíbený u pracovních pohovorů a pomáhá odhalit, jaké chování je pro každý typ osobnosti charakteristické. S jeho pomocí tedy lze zjistit, jestli je to typ, který se hodí spíš na pozici lídra. Existují nějaké třeba statistiky, že ten test je opravdu směrodatný a že opravdu to, co nám vyjde v tom testu, opravdu se v praxi osvědčí? Statistiky z hlavy přesně nevím, ale je to osvědčený test, který se v praxi běžně používá. S jakými otázkami se setkají studenti při vyplňování testu MBTI? Jsou to otázky na praxi, jak by člověk reagoval. Například, kdybyste byla v týmu a mohla jste se rozhodnout, jestli chcete být její součástí nebo jejím vůdcem. Takže neexistuje nějaká správná nebo špatná odpověď, je to individuální a na základě zodpovězených otázek. Určitě, to bych taky ráda řekla, že neexistuje ideální typ člověka a každá odpověď je správná, takže test je zaměřený na to, aby člověk reagoval na to, co ho první napadne a nepřemýšlel o tom, jak by chtěl působit, ale to, jaký je. Kolik otázek test obsahuje? Plný test obsahuje zhruba 60 až 80 otázek. My nabízíme zkrácenou verzi, která má 20 otázek. A kde se studenti můžou dočíst nebo kde můžou najít plný test? Zprostředkovává RPC i plnou verzi testu nebo jenom tu zkrácenou? Do budoucna plánujeme, že bychom zavedli i plnou verzi. V tuto chvíli máme pouze na webových stránkách zkrácenou verzi. Pokud jsem tedy studentem a nevím ještě vůbec, co bych chtěla dělat, nebo na co bych se ve své kariéře do budoucna chtěla zaměřit a co bych chtěla dělat. Existuje v rámci RPC kromě tohoto testu nějaké třeba ještě poradenství? RPC zajišťuje individuální kariérní poradenství pro studenty i čerstvé absolventy. Přihlásit se do něj opět mohou na našich webových stránkách. Máme tam specialisty, kteří pomáhají vybrat vhodné zaměstnání a zároveň pomáhají případně během zkoušek s psychologií, jak zvládnout testy a toto těžké období pro studenty. A jsou tyto služby zpoplatněné nebo je to pro studenty vaše zdarma? RPC nabízí všechny tyto služby zdarma pro naše studenty. Existuje nějaký tip, jak se dobře připravit na pohovor? Na našich webových stránkách máme seznam, jak se studenti mohou připravit na pohovory. Součástí samozřejmě je
projít si webové stránky firmy, kam se hlásím, mít přehled o tom, co bych chtěla v budoucnu dělat a samozřejmě umět se dobře prezentovat. Říkala jsi, že RPC má zároveň vedle kariérního poradenství také psychologickou poradnu. Jak se studenti o ní můžou dozvědět? Je to na vašich webových stránkách? Nebo jak tato psychologická poradna funguje? Ano, je na našich webových stránkách a studenti se do ní registrují podle termínů. Jak je vytížená? Poměrně hodně, záleží samozřejmě na období, pokud je zkouškové období, tak studenti moc času nemají, ale řekla bych, že toho využívají velmi hodně. Jaké další akce pořádá RPC? RPC pořádá pracovní veletrh Šance, na který bych vás tímto ráda pozvala. Bude se konat 14. až 16. března a pro velký úspěch jsme ho prodloužili na 3 dny. Bude se konat v atriu Rajské budovy. Pokud je někdo na VŠE nový, co to veletrh pracovních příležitostí je, s čím se tam studenti můžou setkat nebo můžou komunikovat s firmami? Velké společnosti mají stánky v atriu Rajské budovy a studenti mohou jít přímo za zástupci firem a konzultovat s nimi, jaké je pracovní prostředí v dané firmě, případně jaké mají otevřené volné pozice, mohou se jim zaregistrovat do databáze, aby jim od nich chodily pracovní nabídky. Kolik zhruba firem se účastní veletrhu? Každým rokem máme čím dál tím víc zájemců o to účastnice pracovního veletrhu Šance. Řekla bych, že v tuto chvíli bude okolo 80, ale ještě registrace pro firmy nejsou uzavřené, tak je možné, že se počet navýší. Tak děkuji za rozhovor. Děkuji, že jste mě pozvali. A pokud chcete zůstat v obraze, sledujte nás i nadále.